pokračovat Karolínka Baťková. Živí se vším, co dům dá. Čímže se to živí, Karolínko? Co dům dá. Pokračuje ještě chvilinku, ano. Na prstek kafíčka a dva drobečky bábovky jí úplně postačí. Cože jí postačí, Karolínko? Na prstek jenom kafíčka a... Ano, dobře. Šarlotka? Neodpovídá ani v nejmenším našim představám, jak má víla vypadat. Klučník by se dala zařídit. Ano, klučník, dobře. Podle toho, že umí dobře tančit a zpívat. Výborně. Drze, bílý, do chodbička, myší a krku. Do chodbiček, myší a krku. Buďte laskaví, protože všichni vedou bitvu. A jestli skutečně chcete vidět, jaký člověk je, stačí se jen dívat.